Tak už ho, teď ho dopeňte toho!
Thank you.
Dobře.
Oh!
Můžem? Tyhle jsme proti... Můžem, jo, takže. Takže dneska jsme přijeli na druhýho, na druhý celek tabulky, pokud mě to nějak neklame, tady třetí, nevím, jak jsou na tom bodově a určitě asi druhý, třetí, dejme tomu. Takže my jsme dojížděli na druhý celek tabulky na Duklu Praha, kde z minulý sezóny nejeli z podzimu, jsme doma tento tým porazili 2-0, takže určitě jsme věděli, co soupeř má, jakou kvalitu má určitě, pohybově, na balónu výborný, to se všechno ty předpoklady potvrdili, takže nic, my jsme opět nic neponechli na hodě po minulým týdnu s Tempem Praha, kde ten, to utkání nešťastně jsme prohráli, tak určitě jsem věřil v to, že tenhle tým určitě má na to, aby tu Duklu tímhletím stylem jako minulý týden s Tempem porazil, takže to, ty předpoklady k tomu byly a určitě ten tým to potvrdil, když jsme vyhráli 3-1 a myslím si, že po prvním poločase, kde soupeř vlastně se dá říct za 40 minut nevystřelil na bránu a my jsme měli, nejeli 3-4 tutový šance, který jsme samozřejmě až na mě, na útočníka trošku nepochopitelně z důvodu neproměnili, ale i takové fotbal se stává, že když nedáte góla, nikdy nemůžete vyhrát, ale v prvním poločase, kdy soupeř začíná přebírat iniciativu nějaký 50. minuty do 65. plus minus, dejme tomu, tak jsme dali z nečekaného jako breaku nebo akce. Štěpán Blažek dal góla, takže jsem si myslel, že trošku se to sklidní, že ten zápas dovedem do vítězného konce, ale bohužel přišla taková chvíle, že soupeř vlastně po tom vedoucím gólu našem poprvé vystřelil na bránu a hnedka vyrovnal, takže trošku to na nás trošku, jakoby jsem si myslel, že na nás trošku sedne, ale ukázala se síla týmu, že na to vítězství máme a jsem rád, že jsou doma, nebo my, že jsme to dokázali jako tým, že jsme to dokázali potvrdit a dát ten rozhodující druhý gól, kde vlastně to utkání rozhodl a my jsme získali 3 body. Samozřejmě určitě nebyl to ten druhý, ale ten třetí bych to vyměnil, že kdyby to byl druhý za ten třetí, co dal Kuba Novák, tak to byl teda ligový gól, se dá říct pomalu, jo, to takováhle standardka, to vidíte opravdu v lize naší, nebo ne, ani ne v naší lize, ale spíš někde v Německu, v Anglii, ale říkám, nechci se nějak tohleto, ale je to týmová práce za skluků, jako ta mravenčí práce se prostě už zas ukazuje, že prostě, když jsme v té plné síle, co kluci do teďka pomáhali starším dorostu, takže určitě můžeme se rovnat týmům, jako je Tempo, jako je Dukla Praha, Meteor, všichni tyhle ty z čela tabulky, takže si myslím, že naše vítězství je z mýho pohledu jako trenéra zasloužený, takže to by bylo asi z mý strany asi takhle všechno, takže klukům ještě jednou děkuju a připravíme se určitě na poslední 2 zápasy, kdy v Dušicích příští týden pustíme Vlašim a tímto výsledkem, když budeme takhle v tomto duchu pokračovat, tak věřím, že ty 2 poslední zápasy zvládneme a i tabulkou se trošku třeba poskočíme bodově, takže asi z mý strany. Tí zápas se hodnotí samozřejmě velice pozitivně. Přijeli jsme sem s taktikou jasně danou, věděli jsme, co na soupeře platí, to znamená důrazná hra, hlavně nebejt pasivní, naopak převzít nebo přebírat aktivitu na svoje kopačky, nenechávat soupeře hrát. A to se nám potvrdilo v plné míře už v prvním poločase, kdy vlastně oproti našim 8 střelám do prostoru brány anebo na bránu soupeř v podstatě nedokázal odpovědět, snad možná jedinou. Což vlastně mohlo vyvolat jedině pochvalu v kabině. Upřesnili jsme si nějaký fakta, co bychom chtěli zlepšit. Chtěli jsme nastoupit do druhé pole stejně aktivní, ale moc se nám to nedařilo. Soupeř se dá říct, že byl hlavně ve středu zálohy, byl
lepší začátkem druhého poločasu, ale přeci jenom ta naše koncovka se projevila. Dělali jsme méně chyb směrem dozadu než domácí a snad to nebude znít nějak na foukaně, ale myslím si, že jsme tady vyhráli naprosto zaslouženě. Všem klukům patří velký poděkování. Opět po zápase minulý týden se ukázalo, že opravdu hrát proti soupeřům z vrchu tabulky, proti kvalitním soupeřům nám vyhovuje mnohem víc, než nastupovat proti soupeřům, řekněme, slabším. Ale samozřejmě taky musím připomenout, že jsme dneska opravdu nastoupili v top sestavě, kterou máme vlastně k dispozici, co se týče členů kádru, a bylo to obrovský znát. Takže snad na závěr toho hodnocení je určitě od čeho se odpíchnout, podobně jako minulý týden. V této sestavě a v tomto rozpoložení jsme určitě konkurenceschopní. A pochválil bych teda opravdu všechny hráče, včetně těch, kteří nastoupili až v průběhu. Zdravím mamku. Dobrý den. Dobrý den. Tak co jsi tomu říkal, Pepi? Dobrý. Já mám duši. Zdravím mamku. Ahoj, máme. Mám tě rád. To ty máš kondici jenom na poločas a ještě se stavíš ty kamera. Mato. Thank you.